Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Simulatoru a dneska poletíme z Prahy do Káhiry. Dneska opět Praha, to je přece jasný. Dobrý den, jak se máte? To čuješ na mě? No a dneska poletíme do Káhiry tady s Boeingem 737-800 Egypt Air. Je to docela novější linka. Mám pocit, že v současnosti jedna z nejnovějších v Praze, když tohle video samozřejmě natáčím. No a dneska opustíme Marsála, Hurghadu a dneska se podíváme i do hlavního města Egypta. Takže nebudeme to vůbec zdržovat, dáme tady FMC, Pozinit, LKPR, to už je snad jasný. Letiště v Káhiře máme HECA, requestneme si tu flight plan, takže dáme set payload, set fuel a select route. No a dáme klasicky load. A samozřejmě activate a máme to. Ještě dneska runway máme 0,6, což vyšlo docela blbě, jelikož my stojíme tady u dráhy 24 a máme jet na 0,6, což je tamhle vzadu, takže se docela projedem. Každopádně dáme departure arrival, departure 0,6. Dneska máme sit voz 3D, tak teď konc arrival, tady máme ILS 05 prava. No a start nemáme nic, takže to můžeme potvrdit. Tak samozřejmě s kontrolem, to je jasný. No a takovýhle krásně máme approach. Nic special, jenom tady poletíme, uděláme jednu zatáčku a jdeme na final. Tak můžeme jít na init ref. Cost index máme 71, reserves máme 2,7 a cruise altitude máme 360. Tak a cruise wind máme 60 stupňů 4 noty. Tak půjdeme si udělat tady takeoff informace. Tak klapky máme zase 5, trim máme 5,29, V1 150, V rotate máme 151 a V2 máme 154. Jo, ještě select temperature máme 46, tak to tam tady krásně do N1 limitu zadáme. Tak, klapky 5, tady trim a vypíšeme rychlosti. No, my jsme vlastně nic vypisovat nemuseli, jakož už nám tady to samotné letadlo dalo ty rychlosti, takže pohoda. Tak, mrkneme ještě na trim, tak zadáme si tu krásně ještě rychlost 154, potom heading máme 60, no a altitude máme 360. To samý zadáme i tady. No a já si myslím, že můžeme zapínat APU, takže zapneme fuel pumpu, zapneme window heaty. No a můžeme startovat APU. Tak, APUčko máme zaplý, takže ho... Ne, máme ho nastartovaný, takže ho zapneme takhle. Tak, můžeme odstranit wheel chocks a GPU. Můžeme zapnout fuel pumpy. No a pryč z jetwayí. A dáme tu krásně prepare for pushback and departure. Tak a my chceme pushbackovat doleva. Tak to krásně sem, doufám, že nás vypushbackuje dobře. No aby jsme jeli tak, jak už jsem říkal, tamhle na tu dráhu. Takže pryč parking brake, zapneme APU bleed, zapneme probity a jdeme startovat engine number 2. Tak 25% zapínáme. Tak pravý máme nastartovaný, takže můžeme jít na levej. Tak 25% zapínáme.
Tak jo, i druhý motor máme nastartovaný, takže zapneme generátory, vypneme APU, engine start na continue, zapínáme wing light, zapneme hydrauliky a zapneme i peky, nebo dáme na auto. Tak, ještě jsem zapomněl QNH, ten máme 1021. Tak, flaps 5, uděláme rovnou flight control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. Tak, autobrake na RTO, zapneme taxi light, no a můžeme jet. Tak, konečně už vstupujeme na dráhu, takže zapínáme runway lights, landing lights, vypínáme taxi light, tak zapneme ještě TCAS a myslím si, že můžeme jet, takže 50%, stable, toga. Rotate. Gear up. Tak, můžeme ten dát autopilota, autobrake na off, engine start na off a runway light na off. Tak jo, flaps one a flaps up. No, dneska při takeoff jsme krásně měli bezvětří, tady krásně pod náma můžeme vidět Prahu.
No jo, to je parádička, to je parádička. No a tam máme naše letiště, tady naší dráhu, po který jsme zlítávali. No a tak to, to nějak vypadalo, tady jsme stáli. Můžete vidět, že jsme fakt jeli daleko. Dneska si myslím, že krásný take-off. No a teď krásně letíme nad Prahou tady někde a směr Káhira. Tak jo, my máme 10 000 stop, což znamená, že vypínáme landing lights a vypínáme i seatbelt signs, jelikož nevypadá, že by byl nějaký turbulence, jelikož dneska máme v Praze krásně bez mraku. No ale my krásně letíme, let by měl trvat nějaký 3,5 hodinky, tak uvidíme, za dlouho to stihneme. Tak jo, užijte si let a my se uvidíme zase někde před klesáním. Tak zatím. Tak jo, dámy a pánové, vítám vás zpátky. Krásně už tady můžeme vidět Egypt. Velká paráda. Půjdeme si teda udělat tady a proč. Dneska budeme mít full klapky 142 notů rychlost. Kurs 44. No a můžeme tu dát krásně 10 000 stop. No a zapneme ještě seatbelt signs a jsme připravení na klesání. Krásně, tyjo, tamhle máme nějaký mraky, takže by bylo Káhře docela špatný počasí, tam momentálně 32 stupňů. Což jsem teda čekal víc, ale je no čtvrt na dvě, takže jsem čekal, no, že tam bude víc. Ale každopádně dobře, takže my jsme začali s klesáním. Jinak let byl pohodovej, nic výrazného se nestalo. No letíme 3 hodinky, tak do těch půl, nebo možná i míň bysme tam mohli být. Každopádně jo, tohle je zatím všechno. My krásně vstupujeme do Egypta, no a uvidíme se zase někde dole. Tak zatím.
Tak jo, my už tu krásně točíme na final. Takže gear down, flaps 15 nebo kolik, 15, flaps 25, flaps 30, no a krásně tady letíme nad K-Hero, to je paráda, asi jsem žádný pyramidy tyho neviděl, což je škoda. A flaps full, tak je autopilot off, mám nad něj kontrolu a jdeme přistát. Touchdown, reverse, tak reverse pryč a můžeme krásně tady jet mimo dráhu. Tak jo, speed breaky nahoru, klapky taky. Můžeme vypnout landing lights, runway lights, zapneme taxi lights, vypneme engine start, zapneme APU. No a teď konc nás čeká, koukám na to dlouhý taxování, jelikož jsme přistali úplně někde mimo ten gate, kde chci zaparkovat. Takže teď konc si trošku zajezdíme. Tak nějak tak toto můžeme zaparkovat. Takže parking brake set, IPUčko máme nastartovaný, takže ho zapneme a engine 2, engine 1 vypnem. Yes, a koukněte se na to. Za to, že jsme dobře zaparkovali, tu máme pěkný Gangnam Style. No ale my dáváme chocks and cones, GPU. GPU zapneme, vypneme APUčko, vypneme seatbuildy, dáme request to boarding, teda deboarding, takhle. Vypneme všechny fuel pumpy, jasně taxi lights, vypneme logo, anti-collision wing lights, zapneme position. Vypneme window heaty, probe heaty, hydrauliky, peky a samozřejmě IRSka. Tak a podíváme se krásně na volantu, jaký jsme dneska měli landing. Takže takovýhle approach jsme měli, normálně jednoduchý, jsme se tu otočili na final, to jsem vám ukazoval. Krásně nad K-Hero jsme letěli. No a landing jsme dneska měli minus 127 FPM, za mě zase bomba. Poslední dobou se mi nějak daří, sice jsem tyho opouštěl dráhu později, než jsem chtěl, já jsem původně plánoval tady, že bych opouštěl dráhu. Jsem se rozhodoval, jestli mám dát autobrejky na dvojku nebo na trojku. Nakonec jsem se rozhodl na dvojku a asi jsem dělal chybu, kdybych to dal na trojku, tak bych asi mohl odbočit tady. Nebo kdybych třeba ještě víc brzdil, nebo kdybych vůbec brzdil, jsem vůbec nebrzdil. Já jsem to jenom nechal na reverzech. Tak kdybych trošku se šlápnul brzdy, tak bychom tady mohli opouštět, ale to se dá dělat, to jenom takovej, to není nic hroznýho. Každopádně jsme taxovali opravdu dlouho, takže jsme museli opouštět dráhu. Tady krásně dlouho rovně přes další dráhu. No a potom tady krásně hodně dlouhou taxiway jsme tady museli jet. No a zaparkovat tady na stojánce 60
7. Tak jo, dámy a pánové, vítejte v Káhiře v Egyptě. Dneska jsem si let fakticky užil. Vy jste to možná neviděli, ale při approachi jsme měli dost hustý turbulence. To bylo jako něco neskutečného. Taky koukám, že tu máme divný počasí. Tohle jsem teda v Egyptě nikdy neviděl. Ale i přes ty turbulence jsme krásně přistáli. No a za mě let fakticky suprovej. Tak jo, dejte mi tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně FlyOndrovi za jeho neskutečnou podporu. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.